fire. Takže čau lidi, zdraví, Majce z GamePirce.cz a já vás vítám u našeho dalšího videa. A vidíte, tak je to další video z Mafie 2. Tentokrát, teda již je to, už prostě je to šestý díl, pokud se nepletu. A minule jsme měli, ježiš, dobře strávený čas misi a teď nám začíná, upřímně nevím, jak se to mise jmenuje, ale je libová, nahrám to najednou, takže mám jít asi domů, co? OK. Co se toho změnilo hodně, tyjo? Předtím byla zima taky leto. Au. Počkej. Hej, počkej, já jsem myslel ze cviku, kámo. No, když na to asi moc nevypadám upřímně. O, to je jedno, dělej. Raz, dva. A tři. Neubližuj mi. Jasně, tyjo, to mi říkej teď. Okej. Tak to bude jenom taková rozcvička do dalšího dílu. Tak dobrý. A teď tady myslím, že tudy to bylo, že? Ahoj. Jsou pěkná docela. Tak jo. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Hele, čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No, jasně. Co ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Uvidíš, tvůj novej bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. Hej, ale nejsou jiný vůbec právě, že jo. Je to fajn mít tě zase zpátky. Co jsi byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty, když jsi navštěvoval, tak jsi nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kreten Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápko. A netej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plánuju to. Děkuju. Právě toho se bojím. Au. Dobrý. Au. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? Ve. Je to horší, jak jezdit s ženskou. Fajn, to je dost blízko. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc. A do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Já vím, děkuju. Nejvyšším patře, jo. Dobrý. Tak, jo. Co, tak plus? Jsme tady. Určitě se vám to bude líbit, sám žiju. Čau. Co pěkný byt, to. Vidíte, v bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. To mě nezajímá, jak chci jít spát. A tady je koupelna, čistá a moderní, se spoustou horké vody. Zavírej za sebou, máš doma černochy. A tady je hlavní ložnice a postel pána domů. Je pohodlná a je v ní dost místa pro dva, možná i pro tři. A nevrže, to vždycky považuji za velké plus. Ty už máš děti, víš co to... Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Jo, máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu, kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jedným klientem. Prosím, naschledanou. Oblek? Když chceš. Zavírej za sebou, máš dva černochy. Jsem ti to říkal jednou. Smoking s motýlkem. Dík, že ovole. Jako domů? Hej, teď ještě... Čiž jsme, jaký má byt von? Tak no, ano. Jsem se chtěl podívat, jestli má stejný byt, ale tak dobrý.
Hejojojo. Tak jo. Takže mám jít ven. Já vím, kde je garáž. Vzít se auto a jet tam. Jo. Jsou tohle, víš co. Oni... No, možná trošičku pár jiných aut tady, ano. U té doby, co jsem byl zavřený, ale tak... Nějak netrápí ani. Co, Aleš, co jsi to říkala? Jo, jo, jo. Tak, dobrý. Uhněte. Díky, hoši. Policajti. No, když abych si to nějak vzpomněl, protože tady musím odbočit, takže cajk. Takže chill. To je dobrý. Nahoru Joey. Tak jo, tak jdem nahoru Joey. Prostě má. A Joe neplatí velké nájmy za elektřinu. Přece nám na něm záleží. Je to náš velmi dobrý kamarád. Hej, ty jsi docela hodně namal toho kámo. Chceš pomoct nějak? Třeba zmlátit? Nebo takové? Vlastně kobraček. Hej, Vito, chceš řídit? Jo, chci. Já už měl pár panáků. Ok. Tak co, Joey, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen ví, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Oh, takže do bordelu. Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. No, myslím, že jeden do bordelu, protože když řekli, že se, pokud jsem se v lapáku nějak neohřál, tak... Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybělo? Svoboda. Jo, ale kromě toho. No však víš, klást ženský baseball, takový ty věci. Psi ho zívá, hehe. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo, no tak to jo. Hele, nezvíš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli si zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to parád. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je, někdy prostě chlastat tak musíš. Co je důležitější než kundy a chlast? No, to bych taky docela rád věděl, ale... O, cože? Hej, počka, cože? Chceš, aby nás honili všichni fízlové ve městě? Kvůj lak. Klid, vím, co dělám. No, dobrý. Já teď budu muset zase zpátky dostat do auta, co? Hm, super. Hej, kde mám sagra káru? Nějaká kurva ví ukradla? Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Vyť na ní čumíš, si ožralo. Fakt jo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmíň namrdaný. Jo, hele Joe, příště. Víc kund míň chlastu. Dělej, nastup se aspoň. No vlastně on to musí obejít, tyhle. Nepoblíž se mi do toho auta, prosím tě, jo? Děkuju ti. Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než rád si s Maidlem ve sprše, co? Uf, co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. No, tak to nevím právě. Co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Frankie Potts. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey.
Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, odkdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru? Dopadlo. Jaký debil do nás narazil, zatkneme ho. Sklidni hormon, Vito, klídek, voda, něco vymyslím. Co řešíš, jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Věř tu jde. A pojedu tam, to řekl, mi to říká radši. A pojdi sebou, jo? Teď jedu, klid, kámo, jsi nervní, když se vyhrává. Smrt mě fakt kurva zabije. Čau. Čau, čau. Tady se jako prosvištím. Uhni, díky. Zastav, díky. To. Zastav, hned budu blejt. Dík. Hej, dík, že jsi mi pobyl do auta, kámo, jsem fakt kámoš, víš co. No ne, to tady nahoře, aha, jsem si říkal, že jste nemůžu věc, jakoby, tam tu, když pojedu, jakoby za hranice, víš co. To když zvracíš, tak sakra, Eddie, říkáš jméno, no. Smrdí. Fuj, ale je to jeho kára. Jo, ale ten smrad, ten další smrad, horší to může být, jen kdyby se ještě posral. Teď řekne, he, pozdě. Já nevím, jako já už jsem to dlouho nehrál, takže to opravdu nepamatuju moc. Jo, jakože vím, o co tam tak zhruba jde, jako v nějakých těch misích, ale v nějakých opravdu nevím. Třeba sídla vůbec nevím. Pěl. Ježmakota. Dobrý, vybral jsem to, ale. A nehoně mě ani policajtí, ani cajtí, takže v pohodě. Takže luxus libovka. Hej, možná už vím, o co tady jde, sídla misi. No, tak možná taky ne, že? Tady doprava. Dobrý. Lx, luxus. Hej, tak nevím, počkej teď. Jsem to fakt zapomněl, to prostě musí moc tady, ne? No, tak to je jedno, to se rozvíje časem samozřejmě. Teda doufám. Bude přestrojka, ne, teď? Když nevím, no. No. Jsem si říkal, že to je asi kravina, když by to. Tak, dobrý. Ježiš, manko to. Ty jsi snad děláte prdel. Nechtěl toho, že to trpět v autě, no. Bože, chudák. No, tak snad to bude mít rychle za sobou, no. Snad to rychle vyložíme, ty jo. Počkej, stoj, díky. Jaký debil do nás narazil, zatkneme ho. Jo. Rozumím. To čel. Musím, ujíždím, pohodička. Wow, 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 klidně se, brácho. Dobrý, už jsou pryč. Počkej. No, to jsem mu to nadal. Hele, drifťák. Nabourá, tak má. Hele, sakra. Hele, sakra. Dobrý. Ou, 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 ou. No, tak to jsem moc nevybral, nevadí.
jsem chtěl jenom srazit tu lampu, ale nějak se mi to nepovedlo, a tak jsem narazil do stromu. Takže to není jako v GTA, jsem narazil do lampy jenom trošku, ona se zbortí celá. To písnička se mi líbí, holy shit, I don't know fucking. No písnička, no, to asi není písnička, to možná říkali oni, ale radši to nepřekládali. Radši tam to nedali do toho dubbingu nebo do těch titulek, protože by se asi... I když tam jsou občas horší slova, myslím, že... Třeba ty kundy, že? Dobrý. Čau. Ještě musím odvíst tam toho, ne, vyřekni kámo. Doufám, že ne. No nic, takže já bych se s vámi rozloučil. Děkuji vám, že jste se z toho videa koukli, doufám, že se vám to líbilo a doufám, že jsem vás zklamatil, že nebyly dlouho videa s Mafie 2 a tak dále, takže já bych se s vámi rozloučil, pokud chcete být informovaní o dalších videích, ať už z Mafie, z Minecraftu, z Just Cause 2, Modern Warfare 3 a tak dále, tak dejte odběr. Pokud se vám tohle video líbilo, tenhle display líbil, tak dejte like a popřípadně napište koment, co se vám to líbilo nejvíc, nebo co mám zlepšit. Takže já se s vámi loučím a u dalších videí, adios.